Čau. Takže vítejte zpátky na Potítku. Dneska se budeme věnovat hnutí nebo směru uměleckému, který možná znamená úplně největší revoluci v dějinách umění, a sice avantgardě. Když mluvíme o avantgardě a moderně, tak je v první řadě potřeba si uvědomit, že oba tyhle termíny jsou strašně moc zatížené. Každý si pod modernou a avantgardou představuje něco jiného a těch teorií, jak je klasifikovat, existují desítky. Já sám samozřejmě mám jednu svoji vlastní teorii, ale nemám samozřejmě čas na to, abych vám ji říkal, takže se pokusím prezentovat takovou tu nejvíc obecně přijímanou koncepci, jak chápat rozdíl mezi modernismem a avantgardou. Takže začnu tím, co je vlastně ta modernistická literatura. Opět každý datuje jinak. Někdo říká, že moderna začala u Baudelaire nebo u Rimbaua. Já osobně nacházím samozřejmě v souladu s jinými literárními vědci začátky moderny už v romantismu, konkrétně v díle Heinricha Kleista. Jeho drama Pantazilea, které je mnohými pokládáno za první modernistické dílo, to vyšlo už v roce, tuším, 1808, vyloženě na začátku 19. století. No a v čem se moderna liší od té tradiční literatury, vycházející částečně z antiky, částečně, řekněme, z nějakého křesťanského dědictví, tak modernistická literatura je taková, která už nemá ničemu a nikomu sloužit. Nemá sloužit žádné víře, žádné ideologii a má prostě jenom působit na čtenáře. Jo? Používá se ten termín, že ta literatura, to umění je autonomní. Jo? Nemá žádnou jinou funkci než estetickou. Takže zatímco tradiční literatura zobrazovala buď nějaké pěkné nebo aspoň veselé věci, anebo věci smutné a tragické, které však zároveň měly na čtenáře působit především nějak výchovně. U moderny se obvykle uvádí jako její hlavní znak, že je tam estetizovaná ošklivost, hnus, smrt a tyhle další věci. Tohle se samozřejmě děje i v tradiční literatuře. Jo, třeba už v Shakespeareově hře Titus Andronicus tam vidíme velice brutální scény, jo, kde ten padouch Aaron znásilní jednu dívku, aby ho nemohla prozradit, tak ji useká všechny končetiny a vytrhne jí jazyk. Nicméně to tam je proto, aby nakonec ten padouch mohl být potrestaný a my jsme měli jako nějaký pocit, že té spravedlnosti bylo učiněno zadost a že ty jeho hříchy byly nějak oplacené. Tohle už se v modernistické literatuře neděje. Tam zkrátka nám ten básník ukazuje nějaké ošklivé věci a nechce nás tím nějak vychovávat. Prostě se nám snaží ukázat, že svoji hodnotu má i ta negativní stránka života. No a na literaturu má samozřejmě vždycky vliv i to, co se děje ve společnosti. Myslím, že jedním z důvodů obratu k modernismu byl stav Evropy v 19. století. Tam se promítlo několik různých faktorů. V první řadě konec 18. století, tam asi nejvýznamnější událost byla Velká francouzská revoluce. Jejíž původní idea byla svrhnout tu tyranskou monarchii, toho krále a zřídit nějakou ideální společnost, kde si budou všichni rovni. Znáte ten výkřik rovnost, svornost, bratrství. Nicméně to se nestalo, protože francouzská revoluce skončila režimem, který byl v mnoha ohledech daleko horší než monarchie Ludvíka XVI. A francouzská revoluce vyprodukovala neuvěřitelná jatka, která už pak nebrala ohled na to, v co člověk věří, nebo jakého je stavu, jestli je to šlechtic nebo měšťan. A ta revoluce byla velice krvavá. No a po revoluci následovaly ještě krvavější napoleonské války. Do toho pomalu se začaly lidi stěhovat hromadně z vesnic do měst, což mělo za následek jednak to, že oni tam žili mnohdy ještě daleko horší životy než na vesnici. Pracovali v továrnách 18 hodin denně, včetně dětí. Sociální situace byla tenkrát taky strašná. A k tomu se ještě připsala jedna věc, totiž, že lidi ve velkoměstě začali ztrácet svoji individualitu. A staly se z nich jenom takové uniformované součásti nějaké jedné velké masy, kde prostě už ta jednotlivá osobnost člověka neměla žádnou velkou hodnotu. No a třetí faktor, který zapůsobil na modernu, byl rozvoj jak techniky, tak ale i humanitních věd. Konec 18. a začátek 19. století znamenalo úplně zásadní změny ve filozofii. Nejdřív přišel empirismus, potom Kant, Husserl, fenomenologové, samozřejmě Nietzsche. A tyhle ty pokroky ve filozofii hodně zmenšily moc křesťanství, nebo alespoň teda moc církve, protože lidem ukázali, že zkrátka my jsme ti, kdo nesou zodpovědnost za naše vlastní životy. Že náš život není nějak determinovaný, předurčený
Bohem, ale že my se rozhodujeme sami za sebe. Což je na jednu stranu myšlenka, která nám může přinést jisté uvolnění, ale na druhou stranu to na nás přenáší i velkou zodpovědnost. Opět lidi, kteří si tohle uvědomili, tak se paradoxně začínali dostávat do nějakých existenciálních krizí. V české literatuře tohle samozřejmě vrcholí v Máchově Máji. O tom už jsme si povídali. Abych už se začal pomalu dostávat k té avantgardě, mluvil jsem především o té nějaké ztrátě individua. Jako odpor k tomuhle, modernistická literatura naopak začala to individuum protežovat. Jo? Ten individuální člověk nebo básník, jedinec, byl stavený do popředí. V epizodě o české moderně jsem mluvil třeba o těch dekadentech českých, kteří si dávali ty šlechtické přídomky, aby tím sami sebe jakoby povyšovali nad ty běžné lidi. Protože tohle byl zkrátka vrchol toho procesu, kdy člověk ztrácel tvář, kdy se stával jenom součástí davu. Řekněme, že takovou velkou revoltu proti téhle tendenci představuje slavný Munchův obraz Výkřik. A na tomhle obrazu vidíte člověka, který už přestává být člověkem. Ta jeho tvář se jenom změnila v nějakou tu uniformní masku. A můžete si to spojit i s tím, co jsem říkal o filozofii. Ten člověk zároveň je evidentně ztracený v tom světě. Neví, co se sebou má dělat. A Munchův obraz Výkřik byl takovou předzvěstí toho, čemu se dneska říká expresionismus. A pro mě osobně expresionismus byl první avantgardní styl. Protože jaký je rozdíl především mezi avantgardou a modernou? Opět budu to velice zjednodušovat. V modernistickém umění sice už teda líčíme ošklivost a hnus, ale pořád ještě, teď se budeme držet spíš výtvarného umění, protože na něm se to lépe ukazuje, pořád ještě třeba ty obrazy, řekněme impresionistické, jo, impresionismus byl klasický výtvarný modernistický styl, tak na nich pořád vidíte, co se děje. Teď se podíváme na Cézanův obraz Kuřák, nebo taky Kuřák dýmky, a na něm vidíte, že ten obličej je sice trošku rozmazaný, ale pořád zkrátka tam vidíte člověka, který má tu svoji dýmku a v pozadí jsou různé další nějaké stvárněné věci. A pořád ještě tenhle obraz je naprosto konkrétní, pominuli teda tu rozmazanost. A vy, pokud se na ně díváte, můžete zkoumat, jaké ten malíř použil barvy, jak komponoval ten obraz. Avantgarda, ta už dělá něco jiného. Ta nezobrazuje, ta dekonstruuje. A teď se opět podíváme na Muncha. Tady vidíte, že tohle zůstává na půl cesty. Ten obraz sice ukazuje nějakého konkrétního člověka, a pokud se nepletu, tak v dálce vidíte další dva lidi, ale zároveň už tam začíná ten proces té dekonstrukce, toho rozkladu. Jo? Ta tvář už přestává mít výraz lidského obličeje. A tohle se, jak se vyvíjela avantgarda, tak tahle tendence se pořád stupňovala. Další významný avantgardní směr, opět týká se spíš výtvarného umění, je kubismus. Teď se můžeme podívat na obraz Avignonské slečny od Pabla Picassa. A tady už vidíte další jakoby vývojový stupeň toho rozkladu, té dekonstrukce. Vy tam pořád ještě můžete rozeznat ty slečny, ale vidíte, že ten jejich tvar už přestává připomínat člověka. Kubismus je typický tím, že rozkládá nějaké komplexní obrazy jenom na geometrické útvary. A další stupeň už velice, velice silného rozkladu. Teď si uděláme takový malý experiment. Nejdřív vám promítneme obrázek dívky scházející ze schodů v impresionistickém stylu. Ja, takže vidíte, tohle je impresionismus, opět je to rozmazané, má to zachytit nějakou pomývost okamžiku, ale pořád ještě tam vidíte dívku, která schází ze schodu. A tak se podíváme na obraz od Duchampa, který se také jmenuje Akt sestupující ze schodu. Myslím, že to nepotřebuje komentář, asi mi vidíte ten rozdíl. No, byla ještě řada dalších avantgardních směrů, které se prosadily víceméně pouze ve výtvarném umění, třeba orfismus nebo fauvismus. Těmi se ale my zabývat nebudeme. A teď, abychom se už teda dostali k těm literárním avantgardám. Jednak asi nejznámější avantgardní literární směr byl dadaismus. O tom jste se už učili a pokud ne, tak určitě znáte ten termín. Dadaismus vznikl v roce 1916 ve Švýcarsku, údajně v kavárně Voltaire. Patřila k něm celá řada umělců, vlastně všichni pozdější surrealisté. Asi nejznámější dadaista je Tristan Tzara. No a dadaismus opět reagoval na tu společenskou situaci, na první světovou válku. Ale on na ní reagoval víceméně rezignací. On nepřišel s žádným řešením. Jediná reakce dadaismu na válku byl nihilismus. Ztráta víry v jakékoliv hodnoty. A dadaismus se v literatuře projevoval tak, že oni zkrátka sestavovali nesmyslné básničky z ústřižků. A to bylo všechno, nic dalšího nám to nedalo. Proto byl taky dadaismus velice pomíjivý, ten směr trval 3 roky. Samozřejmě nějaká rezidua dadaismu nacházíme v literatuře dodnes, ale ten původní dadaismus v pravém slova smyslu, to byla slepá ulička.
Mohlo to být zábavné. Jo. Jednou pořádali dadaisté výstavu, do které byl vstup z veřejných toalet. U toho vstupu stála 9letá holčička v bílých šatech a recitovala sprosté básničky. No a vevnitř byla připravená sekera, aby rozhořčení lidé mohli ničit ty exponáty rovnou. Jo, asi je to pěkná provokace, je to pěkný pokus, ale asi to není směr, kterým by se umění mělo ubírat a proto taky dadaismus skončil velice záhy. No a další zásadní literární směr, nejenom literární, avantgardní, byl futurismus. Ten se rozvíjel hlavně v Itálii a v Rusku, nebo v Sovětském svazu. Hlavní představitel v Itálii byl Marinetti, v Rusku pak třeba Vladimír Majakovsky. Těmi se zabývat nebudeme, ale asi nejvýznamnější představitel literárního futurismu byl Francouz Guillaume Apollinaire, který napsal to slavné dílo Pásmo. Tomu už se budeme věnovat v příští epizodě.